Středa 9. února přinesla souboj hokejistů Vsetína a ostravské Poruby. Podle očekávání šli domácí ze startu do vedení. V 5. minutě sklepl puk Gago, kdy do prázdné branky dorazil puk Kucharčík. Vyrovnání stavu přišlo ve 25. minutě. Křeš našel od mantinelu rozjetého Vachovce a ten svou příležitost v zápase využil ranou na vyrážečku. V polovině hrací doby se Vsetín dostal opět do vedení, když přečíslení využil Pšurný. Vedoucí branka Valachy viditelně uklidnila až natolik, že Jenáček musel nedovoleně zastavit útočícího hráče. Nařízené trestné střílení by ten s přehledem proměnil střelou podél betonu a po dvou třetinách byl stav 2-2. Očekával se tlak Vsetína, který chtěl potvrdit roli favorita. Byla to ale Poruba, která předvedla větší nasazení. Nejdříve střílel Korkiakovsky a v oslabení skóroval Toman. Závěrečnou powerplay využil Jeniš a spečetil výhru Ostravy 5-2.